Hradec Králové si připomněl 151. výročí bitvy na Chlumu, tedy jednu z největších bitev 19. století. Během několika dnů se zájemci mohli zúčastnit řady akcí chystaných k výročí bitvy, které se zúčastnilo kolem 440 tisíc vojáků. Už páteční program na Hradeckém Masarykově náměstí přilákal stovky návštěvníků. Dneska jsme se sešli, protože zahajujeme 150. výročí bitvy u Hradce Králové. Je to seriál akcí, vlastně, který děláme už 25. rokem. A tady odpoledne se lidé budou moct svíst historickým kočárem, jo, dát si dobové pochutiny a uvidí vystoupení historických vojáků, historických jezdců a tak dále. A odpoledne vyvrcholí vystoupením jezdecko-kaskaderské skupiny Štvanci na koních s ohněma. Největším lákadlem byla bezesporu možnost svést se v historickém kočáru. Vyvrcholením vzpomínkových akcí byla tradičně rekonstrukce bitvy přímo na Chlumu. V letošním roce se akce zúčastní na 450 historických vojáků, 40 jezdců na koních a ukázka se jmenuje Odděleně pochodovat, jednotně udeřit. Tenhle ten název napovídá, že ukážeme strategii pruského generála Moltkeho, který touto strategii vlastně díky té strategii zvítězil v bitvě u Hradce Králové. Po všechny dny bylo možné navštívit Muzeum války 1866 na Chlumu, včetně vyhlídkové věže. Organizátorem akce byla tradičně garda města Hradce Králové.